Ahoj, vítám vás u dalšího videa. No a dnešní video bude trochu kecací, teda spíš kecací než nějaké ukazovací, protože dneska bych se chtěla věnovat tématu Make-up Institute a kurzu, který jsem vlastně absolvovala, a chtěla bych vám teda něco o tom říct, jak to probíhá, jak vlastně vůbec to Make-up Institute to probíhá a jak jsem s tím kurzem byla spokojená a tak. Takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit, protože já jsem s Make-up Institutem velice nadšená, takže jdeme na to. Takže absolvovala jsem rekvalifikační kurz Make-up Institute v Praze a je to jakoby kurz, ve kterým vlastně se učíte make-up úplně od základů, přičemž teda jsem zjistila, že vlastně skoro všechno umím úplně špatně, nebo jako, že jsem si docela myslela, ale docela jsem se jako, myslela jsem si, že docela umím líčit, jo. A po absolvování tohoto kurzu jsem zjistila vlastně, že neumím skoro nic a že většinu teda dělám špatně. Takže začalo to teda tak, že jsem jednou byla v Praze se školou v Holešovicích na výstavišti, kde jsme vlastně narazili na stánek Make-up Institute a tam jsem si vzala takový jakoby, já nevím, asi ho tady nemám, takže vám ho bohužel asi neukážu, ale byl to prostě takový veliký jakoby leták, nebo já nevím, jak to se jmenuje, prostě, jak se tomu říká, a tam prostě byly vypsané různé kurzy, které vlastně můžete absolvovat, ať už se jedná o photo make-up, svatební make-up, iconic make-up a takovéhle ty kurzy, které vás jakoby zajímají nebo vám vyhovují. Tak jsme se tak probírali jakoby ve škole, když chodím na tu kosmetičku, tak jsme to probírali ve škole a nakonec jsem se teda domluvila s mojí paní mistrovou, že bychom si teda udělali ten rekvalifikační kurz a že bychom se teda že bychom do toho šli a začali se trochu vzdělávat. No tak jsme si to objednali a jeli jsme tam poslední týden v dubnu a první týden v květnu, jako by jsme to měli na 2 víkendy, což byla teda sobota a neděle. No, teda každou sobotu jsem vstávala ve 4 hodiny ráno, aby jsme teda stihli vlak, který nám měl v 5:20 a aby jsme se teda dostali včas do Prahy, kde jsme pak od 9 hodin měli v Make-up Institutu vyučování a tak. Takže jeli jsme teda v 5:20 rychlíkem do Prahy a v Praze jsme byli okolo 7 hodiny ranní a tam jsme jakoby museli vyhledat jet z metra z hlavního nádraží na IP Pavlova. Z IP Pavlova jsme museli na Prahu 2, kde teda se Make-up Institute nachází. Tam nás teda vřele přivítala majitelka Make-up Institute Markétka. A to je teda skvělá ženská, ona je opravdu krásná, hrozně, prostě ona je strašně hezká. A teda je hrozně milá. A ta nás zavedla vlastně jakoby do kuchyňky, kde jsme po většinu teda času byli. Než nám začala hodina, pak nám představila naši lektorku, která se jmenuje Janka. Je to teda Slovenka a ta je taky hrozně moc milá a krásná, všichni jako v tom Make-up Institutu jsou strašně hezký. A od 9 hodin jakoby nám teda začínala výuka, kde jsme teda od 9 hodin do 12 hodin jsme měli jakoby teorii, kde jsme si říkali o všem, o rtech, v každou část obličeje jsme probrali a teď mám výpadek. Dozvěděli jsme se teda, jak se to správně líčí každá část toho obličeje. A to jsme měli vždycky od 9 do 12 hodin většinou teda. A pak jsme měli oběd hodinu. Vlastně měli jsme pauzu hodinu na oběd. A
po obědě od 1 hodiny až do 7 hodin večer jsme měli praxi, kde jsme teda líčili. První den jsme teda si to zkoušeli na sobě, v tom kurzu nás bylo 11, ty holky byly hrozně fajn a strašně ráda na to teda vzpomínám. A tak jsme teda tam líčili, druhý den už nám tam postupně teda vodili modelky a ta teorie se nám zkracovala a ta praxe jakoby narůstala, takže to bylo strašně fajn, jakoby pořád jste tam dělali, co vás baví a bylo to fakt super. A to byl vlastně ten první víkend, kdy jsme se teda učili, vlastně ten den jsme se učili správný jakoby vybrat make-up, ošetření pleti a jak se nanáší rozjasňovač, tvářenka, bronzer. To byl vlastně první den, to jsme se učili. Druhý den jsme se učili kouřové oči a pak vlastně jsme jeli domů. Ale my jsme jakoby ze soboty na neděli jsme přespávali v hotelu Maria Luisa, který se nachází na Praze 9. Ten hotel je úžasný, jakoby je tam hrozně fajn, jako na přespání super určitě. Sice je to dál, ale mamka tady to našla na slevomatu, takže jako vyšlo to na velmi slušné peníze a jako na přespání vám to bohatě stačí. A v neděli jsme vlastně zase jeli domů a další víkend jsme se vydali znova v sobotu, ráno jsme jeli, to už jsme přesně věděli, na jaké metro a na jakou tramvaj máme nastoupit, takže to bylo úplně super. A v sobotu jsme teda měli Tomáše, který nás učil lepit řasy a líčení rtů a už vlastně nám tam postupně vodili víc a víc modelek, na kterých jsme si to zkoušeli a to mě teda velice zbavilo, ta sobota, to bylo velice super. A v neděli vlastně už jsme měli závěrečné zkoušky, které teda probíhaly tak, že ráno jsme si to ještě trénovali, všechno jsme si to jakoby zkoušeli odznova a pak jsme psali test, který to vlastně byla z té teoretické části. Byly tam teda 3 otázky a byl velice jako primitivní, prostě lehký. Když vás tohle baví, když se o to zajímáte, tak určitě byl velice primitivní. A pak vlastně už přišla řada na líčení, na tu teoretickou, na tu praktickou část. A to probíhalo tak, že jsme si každá vlastně z těch absolventek vylosovali číslo a to číslo měla jednotlivá modelka a vždycky nám ji jakoby přiřadili a měli jsme jakoby i obrázek, podle kterého vlastně máme tu modelku naší nalíčit. Mělo by to být hodně podobné. A já vám teda ještě tady ukážu na telefonu, jakou krásnou modelku jsem měla já. Je to teda úžasná slečna, jmenuje se Lucka a ona je z Děčína jako já, takže úplně super, prostě jsme si hrozně pokecali, zjistili jsme, že jsme spolu chodili na badminton a na zpěv, takže hrozně mě to potěšilo, že ji tam jako vidím a je opravdu úžasná a krásná hlavně, takže já vám ji takhle ukážu, jak jsem ji jakoby nalíčila, nevím, jestli to důkladně vidíte. Teď mi to zaslo, pardon. Teď jsem vám to tady přehodila, omlouvám se. Prostě doufám, že ji vidíte, je opravdu krásná. Takhle jsem ji jakoby nalíčila podle zadání toho obrázku. A vlastně na tato nalíčení jsme měli 60 minut. Odstartovalo se to a za 60 minut jste to museli prostě ukončit. A šlo se teda na focení, kde vás teda vyfotil fotograf, nejprve modelku samotnou, abyste neměli památku na to a pak vás vyfotil ještě jakoby s ní, abyste jako měli fotky a takhle a během vlastně ještě té práce nás ten fotograf fotil, aby jsme viděli, jak vlastně u toho líčení vypadáme, takže to bylo velmi vtipné. A vlastně pak jsme šli k porotě, kde teda zasedala ta Markéta, ta majitelka vlastně, Make-up Institute a Janka a ty nám vlastně jakoby řekli pak, co máme na té modelce správně udělané, co je zase horší a někdy teda i pochválili,
To mě vždycky strašně zahrálo u srdce. A protože jakoby od těch, jak to říct, no prostě od těch zkušených, co jakoby se s tím hrozně zajímají, prostě co jsou úplně super, co umí krásně líčit a když vás pochválí, tak vás to strašně zahřeje u srdce. Takže to mě hrozně potěšilo a pak jsme teda čekali na vyhlášení a vlastně tento kurz udělali teda úplně všechny absolventky a vlastně dostali jsme takovýhle certifikát, který je celosvětový. Vypadá teda takhle. Je úplně luxusní prostě. Já už jsem si ho teda dala do rámečku, že se ho pověsím někam na zeď. A vlastně ten Make-up Institut je jako, musím ho jedině chvála. A vlastně, když máte ten rekvalifikační kurz, tak vlastně máte jeden kurz zdarma. A to je určitě hrozně super, jako je hlavně to super nápad, že se jakoby dál můžete vzdělávat. Takže to by bylo asi pro dnešní video všechno. Ještě jednou velice děkuju Make-up Institut za to, jaký jsou, protože jsou opravdu úžasní a jsou tam opravdu profesionálové. Takže tak a doufám teda, že se vám video líbilo. Jestli uvažujete o tom, že byste si tam nějaký kurz udělali, tak určitě doporučuju, protože prostě pak úplně jste někde jinde. A to by bylo teda pro dnešní video všechno, už se s váma opravdu loučím, už končím, protože už jsem zase mluvím a prostě nemůžu se zastavit. Takže se mějte krásně a těším se zase na vás u dalšího videa. Ahoj!